Miroslava Šindelková, dáma, za kterou za chviličku uslyšíte. A říkala, že má dvě zprávy, jednu dobrou a jednu špatnou. Ta špatná zpráva je, že jí v nedožitých 84 letech umřel strýček, o kterýho se starala. A ta dobrá, jak sebou všechno nese něco dobrýho, pokud se to dá říct, je, že to byl hrozně šikovnej, milej a příjemný člověk, který ho měli lidi rádi. A že byl manuálně zručný. A že když potom se starala o ty jeho věci, tak našla kolekci postaviček vyrobených z pivních zátek. A že strýček, který se narodil v roce 1933 v Praze a hrál fotbal a byl strojní zámečník a pracoval ze dřevem, tak v 60. letech minulého století i tisíciletí chodil do hospody na Ledárnách v Praze tak dvakrát týdně. Ne, aby se tam opíjel, ale kvůli tomu, že tam s kamarádama hráli kulečník a mariáš. A on, jak byl šikovnej, tak začal ty svý kamarády, štamgasty tý hospody, dělat z těch pivních zátek. Takže vznikla v rámci té kolekce veliký všech možných andělů, čertů, rybářů a hokejistů, vznikla i taková ucelená skupina štamgastů hospody na Ledárnách, který se poznávali. Takže oni věděli, že třeba, teď říkám jenom fiktivní jména, Franta Novák vždycky v úterý se dává u levýho stolu a pije z takového půl litru a je plešatej. No a ten strýček ho zmáknul udělat tak, že když přijel figurku a byl to Franta, tak všichni byli rádi, že už mají posazený Frantu u stolu. A takovým způsobem vlastně on vyrobil a vytvořil 22 těch štamgastů plus hospodskýho a plus dvě servírky. No a protože ho to bavilo a protože lidi o to měli zájem, tak dodělal ještě jako orchestr, dodělal právě všechny ty možné velikonoční kalíčky a vánoční věci. Jako takový úplně totální retro udělal robota Emílka. No a protože paní Šindelková o tom samozřejmě ví víc, neb se o strýčka starala. Dokonce jsme zkoušeli, jestli by se nedalo dopátrat ještě nějakého žijícího štamgasta. Tak jí teď předám nejenom slovo, ale úplně prvně jí předám pro ní a pro strýčka tam někde nahoře certifikát. Děkujeme moc. Já moc děkuji, to krásně. Rekordů a kuriozy. Nám se tam totiž úplně krásně šikne, protože jsem dneska ráno nechal vyklidit vitrínu vedle největšího pivního tácku na světě, který má průměr 80 cm. Takže teď ty štamgasti budou koukat na největší pivní tácek na světě a většina z nich už je asi tam někde nahoře, tak se jim to snad bude líbit. Takže poprosím o takový jako stručný slovíčko paní, já si fotkratu Šindelkovou, paní Šindelkovou, a potom, protože to je zajímavý ta historie, tak kdybyste se chtěli na něco ptát vy, tak samozřejmě můžete. Takže, jak ono to bylo se strýčkem, tady jsme se dostali k otázce třeba, jestli prvně vznikaly ty jiný figurky, anebo jestli začal těma štamgastama a až na to konto, že se to líbilo, začal dělat ostatní. Prostě popovídejte nám. Já myslím, že nejdřív začal právě vůbec jako ten nápad, že začne vyrábět ze zátek od piva, tak celá rodina začala sbírat zátky a všichni jeho známí. I když on, strýček, chci podotknout, nebyl žádný teda ani moc pivař, ani alkoholik, jo. On chodil do té hospody si zahrát Maria, v tom byl teda mistr, ale on tam seděl tak u těch dvou piv, jo, maximálně u třech. A nevím, jestli on, nebo kdo ho na to přivedl, a začal prostě vyrábět ty figurky. A nejdřív začal právě s tou hospodou, že postupně začal vyrábět figurky, no a protože on byl takový perfekcionalista, tak si k tomu začal vyrábět veškerý ty doplňkový, jako stoly, židličky, pak tu pípu. No pak přišel s nápadem na ten orchestr, což taky teda dotáhl úplně jako do konce, že tam má i ty nástroje, všecko opravdu dělal úplně sám. Jediný, jak jsem říkala, na čem se podílela moje babička, jeho maminka, že on tam naletoval třeba ty drátky jako vlásky a ona je česala. Kleštičkama je ohybala tak, jak jako měly být, a pomáhala mu s tím, ale jinak to všechno vlastně dělal sám strejda. A jeho to strašně bavilo. A potom začal dělat teda ty zajíce, protože zase to, o to byl hrozný zájem. A vozili to, měl přítelkyni, ta je doteďka teda žijící, ale už je na tom hrozně špatně, takže nebylo možnost jako jí se třeba vzít. A oni jezdili, třeba moje babička vyráběla věnečky na hřbitov, na hroby. A oni to vozili po venkově.
No a vzali tam sebou vždycky i na ukázku něco, co strejda vyrobil. A tam o to byl strašný zájem. Takže on začal vyrábět ty zajíčky, potom i ty čerty, Mikuláše a tak dále. Takže to už bylo takový spíš jakoby ne přímo, on to nedělal nikdy pro peníze, on to nikdy nic neměl, korunu. Ale spíš jako, že ho to bavila, že měla radost, že to někdo chce a že to někdo má doma. Asi tak. Ale potom už byl na tom, říkám, pak už prostě měl ty problémy zdravotní a ještě teda letěly ty letadýlka, těch máme taky dvě krabice, letecký modely a pak už se věnoval spíš chatě. A umíte si vzpomenout, co to je za roky, kdy se tomuhle věnoval? No já myslím, že je to tak od polovičky do konce, nebo od polovičky 60. let, tak 65 až 70 nebo tak nějak. Protože v tom roce, myslím, 1,70 nebo 2,70, co si koupil chatu, tak už potom na to vlastně jakoby neměl čas. To už začal přestavovat chatu, věnoval se jako tam těm stavbám, dílnu si tam dělal a pak začal zahrádkařit. A už na tyhle ty věci neměl čas. Čas pít pivo, došli vátky. Tak a hlavně už se nevyskytoval moc v Praze. Takže ani do té hospody na ty dárny, tak jednou za týden tam zašel, ale už se tam tolika nevyskytovalo. No. A jenom chci říct, že on to byl hrozný recesista, že on prostě dělal takový až jako drsný vtípky, teda. No. Že třeba do té hospody přišel, to ještě mám někde doma, v takový úděsný paruce, olezlý, hnusný, z brejličky a teď si tam prostě sedl na místo, po kterým věděl, že je nějaký do toho tam gasta. A teď ty lidi tak, že jo, tam po něm koukali, nikdo ho nepoznal a začali se s ním hádat a chtěli ho jako vyhodit. A tak ten hospodský jako na to tady nechte chudáka, on nějaký vošný dělej kabát, hnusnej. No a on si vzal chleba a začal po něj házet chlebový kuličky. A málem by tam opravdu vznikla naprostá rvačka, židle pomalu tam lítaly. A on potom teda honem se odmaskoval a oni zjistili, že to on. Takže to měl, takový měl opravdu vtípky, no nebo srandista byli. On byl takový srandista. Takový srandista, no. Na rybníce. To z nějakého filmu a přitom jako, ale to dokázat, aby ho nepoznali, že už je to v reálu, není tak. Úplně jednoduchý. Že? Že to opravdu, no nebo na rybníce, když jsme se chodili koupat, tak on si vlez do rákosí bokem, tam vlez na čtyři, naházel si na sebe blát, bahno, tomu takhle teklo po těch... A po čtyřech vlez mezi ty lidi, tam, který se tam koupali. Že jo, teď ty děti začaly křičet a utíkat ven z vody, co to tam je za příšeru, prostě volezlou bahnem. Tak to byly takový jeho jako vtípky, takže on byl takový hodně jako svéráz, velký svéráz. No, lidi ho měli hrozně rádi, to byl hodnej, ale nebylo jednoduchý s ním vyjít teda. Jo, to jako zase na druhou stranu tyhle ty lidi, kteří jsou takový svérázený, tak jsou svý prostě. Tak jenom tak. Vy to máte po něm trošku? No, já nevím, snad ani moc ne. Musíte odpovídat. To. Ale udělat jednoho člověka potom, tak by to bylo úžasné. Z těch postaviček nebo vůbec těch kolekcí, co máte nejradši? No, já asi tu hospodu, no. Protože je to takový jako živý. Je to připadá opravdu, že to je taková znáte. Realita. A i on jí měl hrozně rád, jako no. On měl někde doma vystavenou. Měl jí doma v Praze na stole vystavenou, ale víte co, v poslední doby on už tam prakticky moc nebyl. Byl na té chatě, nikdo tam za ním ani nechodil, jak byl na tom už hrozně špatně. Tak už to potom lidi moc neviděli ani, tak by to bylo líto prostě, že by to jako zapadlo někam. To měla ale geniální nápad. Nikdo by to vůbec jako neviděl a přitom kdo náhodou i k nám, já jsem si to pak dalo na stůl, že u nás a kdo přišel, říkal, no to je úplně úžasný, prostě to je tak hezký. Jak vás tady to ležím napadlo? Tak mě napadlo, když jsem říkala, je to vlastně taková jakoby kuriozita. Tak jsem si říkala, tak zkusím, jestli náhodou by nechtěli tady do muzea kuriozy. Já se těším, až to tam teď budeme spolu dávat, protože já vidím, že se vám to bude líbit. Tam to místo, to který jo, který jste vybral. No mě to strašně potěšilo za stejnu, protože já jsem ho měla svým způsobem skoro radši než tatínka.
protože tatínek byl takový odtažitý a já jsem se strejdou vycházela celý život výborně. Ať byl, jaký byl. Prostě jsem ho brala, jaký je, ať je svůj. A do posledka prostě jsem se o něj starala, když už byl na tom strašně špatně. A takže mě to hrozně sebralo. A skoro půl roku jsem jako nemohla ty věci ani jako šahnout, jo, prostě pak všechno jsme po něm likvidovali a to. No a teprve tak potom půl roce jsme to začali s bratrem, teda mám bratra, který taky se celkem jako podílí na tom, tak jsme to začali teprve tu jeho pozůstalost dávat dohromady a pak teprve jsem se rozhodla, že to teda zkusím, kdyby to takhle vyšlo a zastrejdu tam nahoře největší štěstí. A vidělo to osazenstvo hospody někdy takhle, jako v celku bylo to tam v té hospodě takhle vyhospodě? No, hospodě, jako si myslím, že to nebylo teda. Takže on to tam třeba nenosil, když udělal, jo, jak jsem říkal, že udělal Franku, nepřinesl Franku ukázat. Jo, jednotlivý to říkal, že jo, že se poznávali, ale nevím, jestli viděli takhle, ale je to možný, že to v nějaký době, že ten celý komplet, že tam teda byl, no, ale opravdu to už je tak strašně dávno, že... Rafe. Jo. A tu úpravu, jakou je to teda dělaný, je to prostě navohýbaný, nalakovaný, ano. Nabarvený, jak to je dělaný? Je to sletovaný, vlastně ohýbaný, ty zátky od piva, sletovaný, pak nabarvený a ta konečná úprava, potom ty vlásky a to, že to ouška z plechu vystříhaný a to už jsou potom takový úplně ty detaily. A hlavně ty karty, že jo, to jsou takový fakt miniatury, že jo, obdivuju vůbec, jak to dokázal tam namalovat takhle malinký. Ty vlasy jsou vlastně drátky. Drátky, ano, přiletovaný drátky, tak. To on vlastně pracoval vlastně s kovem, že jo, i v práci, všude, takže měl možnost si to nějakým způsobem vyzkoušet a udělat. Upřímně řečeno, ty obličeje, to by člověka, kdyby to nevěděl, vůbec nenapadlo, že to je jako z těch kolikových závěr. Jo, no on někdo říká, kde máš ty zátky, kolik jich tam, říkám, jsou navohybaný půlky vlastně, jsou to, že jo, těch zátek jako navohybanejk, no. Někdy jim to viděli, že by dělal někdo ze zátek. No jako svýho času, já si to pamatuju, že to byla taková moda, ale já jsem neviděl nic jiného než ty zajíce. Celý život. Celý život zajíce. Můžeme vás poprosit? Ano. Jsem taky říkala, že máte, jak to dělal, ten kovej. To je jako navohybat nerezovej plech, nebo z toho to je. Já myslím, že... Protože tam na těch ledárnách nevím, že by se tancovalo. A to je tam, jestli to je, myslím si to dobře, že na ledárnách, jaký to vzadu, když se jde tou cyklostezkou. Ulice Chočita, jestli jste. Tak jaký... tohle je něco jiného, co já myslím. No, protože tam se říká na ledárnách, co bývaly ledárny, že jo? Někde jako když je ta cyklostezka ke Zbraslavi. Tam je křižovatka, jo, jo, tam pak tam zahne... Synek můj tam chodí na lhotku do Stoutského kostela, tam jaký ten kostel, vlastně kousek. No, jsou zády ty servírky, tam máte teď. Mě jste dělali rohošku vždycky, že jsou vždycky rohošku kostel, vůbec tam měli hlavně od nás lidé přiskali zádky, rohošku. A furt bylo jako možnost obnovovat, protože jsme tam museli nahlášet, to načínali, jsme vyšlapali, jsme tam přikloupili. Mm-hmm. Tak krásně.